Pozor! Provedu poučení pro přesun. Rychlost proudu zůstává 20 km v hodině, pokud budeme zrychlovat, dám vám vědět přes radiostanici. Co se týká nebezpečných míst, vozidlům rozchod. Tak, kluci, pěte sem. Jo, na začátku toho cipu lesa, tam bychom zacovali chlovkou. Jo, pak by byly ty BVPčka, semka si zacovu s tankama. Takže úkolové uskupení na bázi tankové roty právě zaujalo prostor rozmístění mimo boj. V tuhle chvíli probíhá jeho dobudování. Z tohoto prostoru bude tanková rota vyjíždět, plnit jednotlivé úkoly spojené s STX. To jsou cvičení, které nás připravují na závěrečné brigádní cvičení tady v prostoru Hohenfelsu.